Vacation time's just begun. A dreamer's holiday for me and you. Let's celebrate in style on a faraway tropic isle. Cocktails on the beach for only two. Up there in the starry sky, we'll fly together so. Přestaň, zlato, znervozňuje mě to. Neboj, tohle už je jenom formalita. Podepíšeš pár papírů a je to. Bude tam prej i Julie. Takže minulý týden se na pohřeb vykašlala, ale jakmile jde o dědictví. Lásenku, zavři to, fouká na mě. Lásenko, víš, já to nemám ráda. Pojďme. Ahoj. Ahoj. Ahoj, mami. Ahoj, Martinku. Ahoj. Jak se držíš, Evičko? To víš, má drahá. Už abychom to papírování měli za sebou. Říkali jsme si s Martinem, že teď to pro tebe musí být hodně obtížný, tak jenom chci, abys věděla, že jsme tady vždycky pro tebe. Já vím, drahoušku. Já vždycky říkám, rodina by měla držet pohromadě. Jak se má Filipek? Filipek je teď na táboře. Byl zklamaný, že s náma nemůže jet, už se těšil, až uvidí babičku. Dej pokoj s tou babičkou. Vypadám snad staře? Vůbec ne, moc ti to sluší. A on na to zapomněl, nebo se úplně zbláznil? Výborně. A jak na to reagoval klient? Okamžitě mu zavolej a nějak to vyřeš. To je mi úplně jedno jak. Řekni mu, že se s ním nějak finančně vyrovnáme. Ano. Dobře. Ano, teď hned. Ne, to nepotřebuješ. Ne. Tu schůzku přesun z druhý na třetí a tím pádem zavolej na komoru, že tam dorazím kolem pátý. Musím končit. Zavolám později. Třeba sem teď budeme jezdit častěji? To určitě. Na ty nešaháme, drahoušku. Martinku, jak to jde ve firmě? Brzy ho povýší. Vážně? No to je skvělý. Že ses nepochlubil. Tak to není. Martin je příliš skromnej. Nepovýší mě. Ach, Andra má pravdu. Měl bys si trochu více věřit. Nepovýší mě, protože máme ve firmě nějaký problémy, no. Cože? Já jsem si vždycky říkala, že jsi měl jít jinam. Proč mi o tom nic neřekl? O nic nejde, prostě nedostanu přidáno teďko, no. Nebo se ženeš si místo někde jinde. Ale mně se tam líbí. A líbí, nelíbí. Víš co, pojď sem. Já zavolám Radkovi. Zeptám se ti, jestli něco pro tebe nemá. Ale to by bylo výborně, Abičko. Vážně nepotřebuju. Neboj, my to spolu zvládneme, miláčku, viď? Promiňte, musím si odskočit. Kdo ti vybíral kravatu, zlato? Andrea. Takovou hezkou jsem ti dala k Vánocu.
Hele, mami, proč jsme se nesešli doma? Váš táta toto měl rád. Říkala jsem si, že by ho to potěšilo. Pokud hledáš záchod, tak ten je tady vpravo. Člověk by se tady skoro ztratil. Není to pro každýho. Omlouvám se, znáte to, práce nepočká. Ale mrtvý táta, jo, co? To je on. Takhle to aspoň může být s náma. Neříkej, že na to věříš. Na co? Na posmrtný život a jiný kraviny. A proč by ne? Když zemřela teta Ludmila, tak se mi několikrát zdála o tom, jak sedí u nás doma. A pak jsem na tom stejném místě našla její ztracený prstýnek. To má zcela racionální vysvětlení. Všichni nemůžou být tak racionální, jako jsi ty. Co ti myslíš? Nic s tím nemyslím. Jak se má Adam? Nevím. Vy jste se rozešli? Usoudila jsem, že mi je nejlíp úplně samotný. Nikoho nepotřebuju. Každý někoho potřebuje. Já ne. Co až budeš starší? Nechci o tom mluvit. O čem teda ty chceš vůbec mluvit? Proč tě to tak štve? Ráda bych se dožila ještě tvých dětí. Ještě máš Jakuba. Kde vlastně je? Proč mi neřekl, že jsou vaši tak bohatý? No a to si představ, že my jsme se jezdili jenom na prázdniny. Vždyť si říkal, že to je jenom nějaký rodinný setkání. No teď jo. No teď jo, to jsem se měla líp oblíc, no teď jo. Ty nevíš, že člověk má jenom 7 vteřin, se na tebe lidi udělají názor? První dojem je důležitý. Lásko. Co? Sluší ti to, jo? Vážně? Ano. Neboj, pojď. Si ti určitě zamilujou. Co si to zase přivedla za holku? Ta je nová. Už minule jsem mu říkala, aby ji netáhl sem. Čau, rodina! Jdeš pozdě. Taky tě rád vidím, mami. Chci ti představit svoji přítelkyni. Měl jsi mi říct, že někoho přivedeš. To je Karla. Moc ráda vás poznávám. Kuba mi o vás hodně vyprávěl. Vážně? Mě o tobě nic neřek. Ty nás nepředstavíš, Jakube? Jo, promiň, já jsem na tebe úplně zapomněl. To je Karla. Karlo, to je moje sestra Julinka. Těší mě. Měla jsem hroznou radost, když mi Kuba řekl, že má sestru. Já jsem vždycky chtěla sestru. Tak, na co čekáme? Na právníka, ale aspoň máme příležitost tady trochu poznat tvoji novou slečnu. Julie. Jak jste vlastně dlouho spolu? 3 měsíce. 3 měsíce, no teda. To je asi ten nejdelší vztah, co tady náš Kubíček kdy měl. Aspoň nějaké vztahy má, i když by mi je nemusel tahat sem. Jsem přijela po dlouhý době, tak by si to možná mohla odpustit. Šťastný vztah vyžaduje trpělivost a práci. Viděla, Senko? A co ty teď vlastně děláš, Jakube? Cestuju. Já se teď hodně zajímám o seberozvoj, takže chci... Takže se pořád flákáš, je to? Mami, já už jsem ti to vysvětloval. Byl jsem teďko na Bali. Na podnikatelském kurzu. No a kdo to platil? Ty? Prosím tě, mami. No táta ti to sebeobjevování toleroval, ale to teď končí. Ale tak já si myslím, že každý mladý člověk potřebuje... No nepleť se do toho, Kláro. Karlo. Tohle je rodinná záležitost. Pardon. Tohle bych asi měla odejít. Prosím tě, kam bys... To bude asi nejlepší? Jasně, že ne. Mohlo by ses, prosím tě, aspoň projednou přestat chovat jako blbka? Chovejme se civilizovaně. Tě vůbec si to neber vážně, ona to tak nemyslí. Pohodě. Řekla bych, že myslí. Z toho si nic nedělej. Evičce to taky trvalo pár měsíců, než mě přijala do rodiny. Přidej. Pane Richter už je tady. Pojďte dál, prosím. Posaďte se. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dáte si kávu, čaj? Ne, děkuji, nic. Především bych vám všem rád vyjádřil upřímnou soustrast.
Jak jistě dobře víte, jsem tady kvůli pozůstalosti vašeho otce. Ale ze všeho nejdřív bych vám rád přečetl dopis od pana Langa. Požádal mě, abych vám jej přečetl dřív, než se dostaneme k otázce závěti. Dopis? Jde o darovací smlouvy, které sepsal před svou smrtí. Milá Evo, milé děti, Martine, Julinko, Jakube. Jako vyjádření své lásky vám každému chci darovat to, co jsem nejvíc miloval. Své nádherné ženě Evě daruju svůj gramofon a všechny své desky. Doufám, že si na mě vzpomeneš vždy, když ji budeš poslouchat. Svému nejstaršímu synovi Martinovi věnují limitovanou sérii skleniček z broušeného skla. Doufám, že z nich s Andreou budete mít radost. Julinko, tobě daruji první edici pohádek od Hanse Christiana Andersena. Čti je svým dětem, tak jako jsem je já četl vám. A svému nejmladšímu synovi Jakubovi věnuji svůj nejmilejší obraz Údolí mého dětství. Vyzdob si s ním svůj domov. Je mi líto, že neuvidím, v jakého skvělého muže si vyrostl. Všechny vás moc miluji, vzpomínejte na mě v dobrém. Váš manžel, táta, Ondřej Lang. Jelikož pan Lang nezanechal žádnou závěť, rozdělí se jeho pozůstalost podle zákona prvního řádu. Vám připadne první polovina a druhá polovina připadne vám a vašim dětem, a to rovným dílem. Zde jsou prosím darovací smlouvy, pořádně si je přečtěte a pokud s nimi budete souhlasit, tak je prosím podepište v dolním pravém rohu. Nepodepisuj to. Ty skleničky jsou můj svatební dar. Je mi líto, paní Langová, ale s tím já nemohu nic dělat. Skleničky jsou psané jako majetek zesnulého pana Langa. Pokud nepodepíšete, daru se vzdáte a majetek se rozdělí podle závěti. My se ale nechceme daru vzdát. Martine, chtěl to dát nám, tak to podepiš. Martine, víš, jak mi na nich strašně moc záleží. Jsou naše, chtěla bychom to měli. Podepiš to. Martine, nepodepisuj to. Martine, jestli mě miluješ, tak to podepiš. Tak, to tě mám pěkně pod palcem, kamaráde. Ty si hleď svýho obrázku, jo? Hele, pro mě, za mě. Mně to je úplně fuk. No samozřejmě, protože tobě je úplně vždycky všechno fuk. Hele, já jsem se svým životem spokojený, jo? Ty možná jo, ale co ona? Promiň. Jakže se jmenuje? Bára? Sára? Prosím vás, omluvte je. Víš co, seber si ty svý pohádky a mlč. Katka, Petra, protože já už nejsem schopná se zapamatovat jména všech tvých holek. Jo, říká stará vyschlá pana. Protože já aspoň nějaký vztahy mám, víš? Jo, jeden vztah za jeden týden. Nemyslíš si, že tohle vyjde? Ty seš úplná kráva, ty seš neskutečná kráva, úplně... Pořád lepší, než být patetický děvkař. Víš co, a komu ty pohádky budeš číst, prosím tě? Řekni mi komu? Komu? Když to nepodepíšeš, tak si to vezmu sama. Až, Androu, klidni se. Ty skleničky jsou moje. Andro, ty skleničky jsou moje, slyšíš? Nesahy na to, ty skleničky jsou moje. Je to sem, do prdele, drž se všichni, hu! Andrejo. No, super. Díky, jsi spokojená? A neříkej, že ti na ní záleželo. A co když jo? Nemyslela jsem. No a v tom je ten problém, chápeš to? Jakube. Myslíš, že nevím, že jsem tady pro každýho zklamáním? Jakube, prosím tě. Víš co? Prosím tě. Víš co, chceš to vědět? Dobře, máš pravdu. Prosím vás, omluvte je. Smrtáty nesou velmi těžce. Bude lepší, když vás nechám o samotě. Počkejte, vy odcházíte. Když budete připraveni, zavolejte mi do kanceláře. Upřímnou soustrast. Chceš to vědět? OK, v pohodě. Prosím tě, Jakube. Co? Jakube, prosím tě. Nezáleží mi na tomhle. Jasný? Nezáleží mi na mý přítelkyni, nezáleží mi na mém tátovi, nezáleží mi ani na vás. Jakube, prosím tě! Tenhle obraz? Strčte si ho třeba do prdele! Lásko, promiň. Vůbec na mě nemluv.
Už moc dobře, jak jsem je chtěla, ale to není to nejhorší. Nejhorší je, že jsi zase vybral svoji matku já a ne mě. Já jsem si nikoho nevybral. Vybral, já jsem tvoje žena. Andrejko, prosím tě. Neříkej mi, Andrejko, celý den se snažím být pro tebe dokonalá. Vařím ti, uklízím, starám se o Filipa a ty nejsi schopný pro mě udělat jedinou věc. Dochází ti to? To není pravda. Celý náš vztah se snažím vycházet s tvojí matkou. Víš moc dobře, jak ji nesnáším. A snažím se jenom kvůli tobě. Pojď dovnitř. Já tam nechci. Prosím tě. A co ty skleničky? Bože, to je pod pantoflák. Andreo. Co děláš? Odcházíme. Že jsme to tady nedořešili. To mi je teď úplně jedno, tady nebudu poslouchat. Přestaň dělat scény. Nikam nejedeme, běž si sednout už. No, běž. Dobrý bracha, chlapa. No a ty běž taky do hajzlu už. Přestaňte už. Nech, ať si to vyřeší, jsou přece už dospělí. Ty musíš furt někoho poučovat. Koukej, jak se ti povedli. Z jednoho je mamánek a z druhého nekonečný teenager. Chceš říct, že to je moje chyba? A koho jiného by to byla chyba? A co ty o tom víš? Dobře, že sama žádný děti nechceš. Prosím? Staral ses někdy o někoho jiného než sama o sebe? Nebeď se mi laskavé do života. Ha, Andrea má pravdu. Protože kdyby děti měla, tak zjistí, že nejsi tak dokonalá, jak si myslíš. Já je chci, ale... Ale, máš příliš práce. My víme. Tak se pak nediv, až bude pozdě. Tak to není. Ty pohádky by ti stejně byly k ničemu. Myslíš tady tyhle? To máš pravdu. Ty by mi byly úplně k ničemu. Protože já prostě nemůžu mít děti. Tak to jsou vám urážky. Myslíš, že taky? Co? Martine. Vem si je, budu se ti hodit. Víš co, to je vlastně dobře, že ty děti mít nemůžeš. Protože jako matka bys byla absolutně příšerná. Bych byla i tak daleko lepší matka než ty. Vypadněte.